Já jsem přesvědčen o tom, že vznik bankovní unie je dalším krokem k rozdělení Evropské unie jako takové, že to je zásadní štěpící krok na ty, kteří souhlasí s tím, aby byli součástí bankovní unie, a na ty, kteří součástí bankovní unie nebudou. Banky mají-li podléhat jednotným pravidlům, mají-li podléhat jednotnému dozoru, má-li dokonce vzniknout jednotný záchranný fond uvnitř této bankovní unie, pak to pro mě znamená absolutní potlačení jakékoliv nezávislosti tohoto druhu podnikání a znamená to pro mě absolutní centralizaci těchto rozhodovacích procesů do Bruselu. Já se to nepřeju, já doufám, že nebudeme mít tendenci se k něčemu podobnému připojit, ale považuji to, znovu zdůrazňuji, za jeden z dalších hluboce dělících kroků, a já bych skoro řekl dnes i záměrně dělících kroků Evropskou unii na dvě části.